Tome? Tak jdem do toho hotelu. Tak pojď. Máš klíče? Ne, promiň, vlastně máme na dobrý. Co toho? Klíč? Počkej, kudy se dokud jdeme, já to zapomněl. Jo, tady, pak tam. Jo, je to tady pěkný. A tak už tady máme tu dobu. Počkej, co je tady? O kámo, tady je místo, které nemá nikdy zbrát. Jdi se podívat dovnitř. Jo, jdi se učit. To je, sorry. Neděkuju. Kde, pojď. Moment, tady je obchod, ne? Počkej. Jo, tady je obchod, pojď sem. Koupíme si něco, nebo jdem rovnou do hotelu? Mám. Sorry. To jsem nevěděl. Počkej, kámo, já jsem si zapomněl. Ne, promiň, já mám u sebe ještě ty náhradní bundu a všechno. Já nevím. Ale počkej, můžu koupit nějaké ty vody. No nějakou vodu. Dobře. Vodu. Jo, tady jsou, pojď za mnou. Tady jsou. Tak vezmeme jeden. No, jeden. Jo. Asi tak. Tak, pane, kolik to bude stát? Budu to 8 zlotých. No, není to trošičku drahé. Kdo si ještě chtěl koupit ty vody a pár těch vodek. Aha, no tak to si vemte. Dobře, tak děkuju, nashledanou, pane. Počkej na mě, já ani nevím, co ten hotel je, ani já. Jo? Ne, já už asi vím kde, počkej, pojď za mnou, jo? Máme klíče, to je podstatné. Slunce ještě nezapadlo, tak to je dobré. Kámo, koukej, tady je to pěkné docela, hele. Tak já už jdu do hotelu, jo, čau. Ne? Já si tady vyspím, nebo... Tak pojď za mnou. Až ten hotel samozřejmě najdem. Počkej, tady se jde ještě nahoru, pojď za mnou. Ahoj, tady. Pojď za mnou. No nepali, jdi pomoztě, ne? Ty jsi pozor. No pojď za mnou, rychle. No jdeme. Počkej, tady je policie, ne? Ne, tady je klidina spí. Tak koupíme si nějaké kytky? Jako do toho domu. A nahoře by měla být i nějaká knihovna. Jo, tak... Jdem se podívat. Tome? Kde jsi nahoře? Počkej na mě, ne, ještě se nekoukej, prosím. Ne, jsem za tebou, potom. Jaké knihy chceme? Minecraft? A co ještě? Minecraft a já to ještě dám. Tady jo, potra.
Počkej, tak najdeme, počkej. Harry Potter by měl být v dějinách, ne? Já bych řekl, že by to mělo být Já to zkusím najít. podívám, jestli to tam je. Ne, kamo, já jsem to nenašel tady na mojí straně. Já se ještě podívám jednou. Já to zkusím najít. Já vemu tady nějaký ten Minecraft. Počkej. Tady je Minecraft. Počkej, ještě u knihkupce by měl, vidím nějaké knihovničky, tak třeba tam bude Harry Potter. Ne, dobrý, já už ho mám. Už mám kupce. Ok, kam, Jsi si jistý, že to je Harry Potter? je to napsané Harry Potter. Ukáž. Takže to já jsem vrátím. Kámo, nesi. Tady. V regálu u Minecraftu, v regálu Minecraft. Tak vezmeme knížku Čas plížilů. Ok, mám nějaký knížku Harry Potter, nese, koukni se. Kde jsi? Tady za tebou. Ahoj. Vidíš, Počkej, já si to přečtu. já ti to hodím. Že to je, za prvé, je to v angličtině, což se nám vlastně nebude chtít celou dobu překládat. A za druhé, Tak, pane, já ho to tady vrátím. ne, ty jsme to ještě nekoupili, ti to vrátit do regálu, kde jsi to našel. No, já to hodím z okna. Ne, počkej, takže tady útok plížilů se vemem. Vezmeme si čas nebo útok plížilů, vezmeme si knihu. Není tam. Jo, ne, Max, mám jim vzít? Já si vemu ještě něco o sportu. Já už ji mám. Já si vemu ještě tady sportovní fotbal. Počkej, já se podívám. Kámo, tady mají Harryho Pottera! Jo. Tady je. No. Sorry. Tak pane, my chceme tyhle 3 knížky. Já vám je dám. Stojí to celkem 500. 500, jako vážně, tak za 3 knihy. Ne, dobrý, tak to tady máte. Tady. A nashledanou. No máte za to, že jste že to je taková dobrá. Tohle, co tam ještě děláš? Tohle, pohodě, už se smívá. Já jim, že tu máme, tady se najít ten hotel. Ať je to za námi. Ne, moment, tady jsme se vraceli, sakra, ne. Kde je ten hotel, už je tady tma. To není hotel, tam jsme přece byli na začátku. Tam jsme se přece... Tady už ho vidím, kámo! Tady obří! Když tak jdi za mnou, jo? Tady je nějaký tunel podle mě. Hustý, kámo! Co? Ale ne, tam je úplně velké světlo. Kde jsi? Za mnou? Čau, pojď za mnou. Tady. Protože tam se asi dostaneme k hotelu. Já jsem dojel. Tady jsou vypnuté koleje. Jo? Je, to bylo dobrý. A ne, sakra. To by bylo sranda, kdyby jsi jel ještě zpátky. Jo, čumek, je to obrovské. Wow. Tak jdem, pojď.
A jo. To je. Jo, sorry, tak zavři. Dobrý den, pane. My tady máme rezervaci na týden na pokoj číslo 8. Tady máte těch 58 korun. Můžete si je nechat. Dám vám ještě malé dýčko. Dám vám dýčko 3 peněz. Tak ještě vám dám tu 3. Jo, to ne. Jdem najít pokoj číslo 8. Jdu po schodech nahoru. Já jsem mám spadnout nad tebou. Jdi po schodech. Tak pojď za mnou. Pojď. Pokoj číslo 1, číslo 2. Číslo 3, 4. Pojď, jdem nahoře. Bude 5 a 6, jdem výš ještě. Teď už to bude... Nevím, asi 10. 7. Je! Pokoj číslo 8, tak počkej. Au! Ne! Počkej. Au! Teď nejde. Já tady dám. Počkej. Kámo, ale já myslím, že se to tady trochu změnilo. Ne, pojď za mnou, ne, nedávej tam nic, pojď za mnou. Kámo, ježiš, kolik tam je peněz, do My jsme bohatí. Kámo, no tak teď se těším. Kámo, tak teď se tak užijem, teď bude prvé legrace. Dej tam tu svoji jednu knížku. Co to máš za brnění? Ne, pardon, to je čepka. A bunda a kalhoty. Takže já už uložím. A počkej, jdem spolu, pojď, hlavně si už. Tak dobrou. Nemůžeš tak usnout. Co, už je ráno. Super. Počkej, dneska už mám vlastně 20. Ano, ale já mám 25 dní. A to tady ještě budeme mít vlastně i ty narosty, super. Ještě, že jsme ti bráchové. Že ty máš rád tuhle čepku. Tu to máš na sobě. No, ne. No, sice není zima, ale... No nic, kámo, tak já si vemu... sorry. Vy tu máš, No týden. Ale když si zaplatíme to 64 peněz, tak to máme jako přednájem dál. Já si asi vemu... Já si vemu oblečení, vemu nějakou vodu, a i tobě. A myslíš, že mě nebude zima? Dej mi boty, já už musím to snímat. No, Vem si čepku, tak tě... Vem si aspoň čepku. Já na sobě mám čepku, já je chci. Ale no, vlastně já si můžu nechat tu košili, co mám. Veru 64. Já mám, neboj. Au. Ne. Ne, nech to. Nech to, Tome, please, nech to. No dobrý, no. Já jsem přímo za tebou. Kámo, počkej, pojď sem! Sples pol. Co je to na? Kámo! Oh shit, kámo, tak tohle je super. Český bazén. Au!
Říká linkový, nejlepší. Chceš pití? Měli koláčky a pití. Tady ho máš? Uvaříš něco? Já ne, nebo víš co, zajdem do obchodu. Což bych byl rád, tak to uděláme tak dále. Tak vím. Ne, pochyb. Zavřu až večer, já se nebudu koukat, co to je. No, jak je znevědeš? A v čem postaneš? Ty jsi takový uchyl. Sorry, kámo, ale jsi takový uchyl. Jumping! Jen do toho obchodu pojď. Budeš opět ty? Nebo kam budeš prostě? Já jdu do pěknosti. Já zajdu do knihovny, aby jsme měli, ale nevím co, já zajdu prostě Já zajdu někde. Tady je výkaz. Bylo by mě člověk, že by si šel jako do obchodu, ale dobře. Jo, tak já se projedu. A jupi, čau! Zajdu! Ale ráda než to vrátí zpátky. Když to vrátí zpátky. Já si koupím komary, komary byly na účtu. No, tak, jedny. Teda, já si koupím. Tak, já mu koupím na samém trochu. Někde tam, kde se... Jo, dobře, já už se teda asi vrátím, jo? No domů. A šavru. Nejsi?
Opět. To bude. Nebo ne. Rexíku, pojďme, pojď. Rexíku, pojď, budečku. Komu jsem tě málem dal pasku. Nechtěj, abych tě au? To bolí. To jsem dělala. Rexíku na něj. Hodný Rexíček. Kradnu mi všechny věci. Já už jsem dávno řekl. Jo, tak bys takhle srabátky zdrhnul. Ano. Šikuna, tady máš masíku. Dobrý, vidíte, hodný. To vůbec nebude, podívejte. Kámo? Za 3 dny, za 4 dny mám narost. Chceš si vzít? Něco jsem ti koupil už k těm narostkám. Ale počkejme ještě. Nevadí, když ti to dám hned. Vadí. Aha, tak já ti to hned dám, jo? Ne. Nebo ne, tak to není ten dárek, já to přísahám, ne? Nechci. Musí. Zkus vypít to. Je to dobré. Je to dobré víno. Martini. To Martini. Kdo vyhraje schválně? Já mu trochu. A pomoc. Ne, promiň. Pěcha ne? Tomu radši se zavře do pokoje. Ty? Počku, pomoc. Hej, ty to zabil? No. Sorry, musel jsem, aby už tě nechal. Takže jsem v pokoji, já už jdu spát. To jdu za tebou. A s tím všem nechci dělat. Pojď sem, Rexy! Rexy, kde jsi? Pojď sem. Počkej, koupil jsem tu vlastně i vodítko. Fakt? Díky, kamo. To jsi nevšiml toho, že jsem to dal do čestky. No, nevšiml. Vypadáš srandu. Tak dobrou. Dobré ráno. Dobré ráno. Použij to vodítko na toho čeku. Au! Pádno. Buď. Na to chce něco udělat. Doufej, že ten pes to neviděl. Kde zase je? Kamu, jestli je po něm? Dobrý, hodný. On jde na tebe, ne? Dej ho na vodítko. Na vodítko! Ne? Tak nech ho tam ním.
Takže já jdu na pláž, teda spíš na bazénu. Rexy, pojď sem. Moc. A mě se mátí, mě to bolí, víš, jak to bolí, když mě kouše. Kamo? On lítá. Kamo? What? Wow. Ano. Ty to vidíš? Co? To je hustý. Ajej. Chudák. Já už to ale nedržím. Chudák. Jo, chudák. Já už mám teda na bazén. Aha, to už mi to ne. Počkej, kámo, co? Počkej, viděl jsem dobře. Dneska už je 5. Dneska mám narosky. Dneska máme zaprvé narozky a dneska odjíždíme. Ne, Kámo, no, prosím, prodloužíme to. no kámo, já nevím, protože... Kámo, tak půjdeme se tady někdy jindy. Takže, jo, tak někdy jindy. Tak pojď dolů. Já už dolů. Dobrý den, pane, můžu si vás ukázat na vodík. Ne, pardon. Co si to dovoluješ, kluku mladá? Drž hubu. Co jsi to řekl? A držíš hubu. Chuligáne, mysli. Jak chcete? Ten hotel bude můj. Jen. Co ty děláš? Nej, Ano, prosím. neho. A Zorek, fuj. Teda Rexy. Wow. Rexy, dost. Pojď sem. Já jsem si zaplavil. Pojď sem, a Rexy a na něj. Rexy, pojď na něj. Rexy, na něj. Trhej. Zabij ho. A co už tady nikdy nebylo. A měli bychom to... Myslím, že už po tebe nepůjde. Kámo.